zastavím, bude to jen chvilka, znáš mě, paťák. Co? Já ti kurva utrhnu kozy. Mluvíš o maléru? Ukážu ti maléru. Co potřebuješ? Já nic, ale ty potřebuješ nový brejle. Co? Aby si přečet smlouvu na tropickou bouři, která mýmu klientovi, Tagu Speedmanovi, zaručuje nějaký druh digitálního videorekordéru na lokaci. Hm? Jak si ho sem mohla pustit? Ty vybrce, ale mám šílený práce, tak se seber a vypadni, než ti utrhnu péro a narvu ti ho do prdele, jasný? Ne tobě, Helen, tobě ne. Tobě zase urvu kozy, jestli mi nespojíš ty kina. Bezvadné. Hele, kombajné, pustil jsem si tě na hlas. Jsem teďka u Lese Grossmana a on těsně touží ti říct, že si s tou klauzulí ze smlouvy, kde ti slíbil Tývo, vycel prdel. My, planoucí drak. Speedman máme my, teď. Za 50 milionů vy ho zpátky budete mít. Co chcete? Kdo je to? A proč máte jeho telefon? My, planoucí drak. Truland Jack, máme my teď. Aha. Jestli to tu do minuty nebude, máš svoje kozy ve svý prdě. Poslouchej. Něco ti řeknu, ty makovče. Tohle vem o ty tvý agentuře jsem v životě neslyšel. Ale jestli mi chceš šlohnout klienta, pošle 50 milionů. Nebo Truland Jack. Už neuvidí, my zabijem jeho. Tady Les Grossman, kdo je tam? Tady planoucí drak! Aha, planoucí drak. Prdelní ksicht. Za prvé, udělej krok dozadu a naser si prdelí do ksichtu! Nevím, co to na mě zkoušíte za blbý pan pacifistický hrátky, ale Asie je mý teritorium, tak si klidně myslí, co chceš, ale přemýšlej. Jinak na tebe sešlu kurevsky ohňovou bouři, že se posereš. Pak můžeš kurva volat Spojený národy, aby přijali závaznou rezoluci, která mi zabrání tě rozmáčknout. Mluvím o spálený zemi, ty kokote, zmasakruju tě. Natrhnu ti prdel! Zjistí mi, kdo to byl. Jo. Padej.